Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the windows. Jo, tak jestli to baví, tak jak tady do té doby, dokud budou lidi? Jo, ale jako... Zezula. Kámo, ale jsi prostě neřekl, prostě napsal 10 vteřin zpátky, jako. Než to odkliknu. Ještě jsem čekal na ten 10 vteřinový delay. I'm so proud, if only your grandfather were here to see this. Ne, zatím mě to baví ta hra, jako, takže zatím budu hrát. Do 10 určitě, do 11, jako vidím to spíš do 11. What you doing, Ronmar? You wanna stay with the rookie? Seriously? And after everything I've done for you? Ronmar's just being honest with his feelings. Let's go. Perhaps if you were gentler with him, maybe. Hmm? Oh, is that so, Mr. Hero? I ought to wash your mouth out of soap. Ty pičo. Chudák borec. Come now, Kena, there's no harm in it. Já vím, že mám spoždění, já tam mám spoždění nějaký 10 vteřin, jenom něco takového, úplně minimum. Já jsem čekal dlouho. Pěš pomal, Alexi. Počkej, tak možná půjde přejmenu na zvuku. You and your monsties gotta work together to help each other grow. Got it? Ah, shit happens, no, tak jako já tam... Jako čisto vždycky by tam hodá ten jako úplně ultimátní jako nulový delay, ale to je zase taky na hovno. To zase pak je, zase jak tam není to spožní, tak ten bitrate je ještě horší než, tyjo, než teď. Cože? Right. You've got Ronmar as a monstie now too, so what should I have you do next? Ah, what good timing. There's a new monster. Jo, chudá, no, tohle borka mu tyhle vytahla, ale držku mi úplně z tvaru. Rider Overlook, huh? That sure takes me back. Going there is a rite of passage for new riders. Your grandpa had me go there all by myself. Já tam půjdu sám taky, jako. Hang of handling Ronmar. It was a real thrill ride, I can tell you that. All riders have to strike out on their own someday. This is your chance to test yourself. No need to worry now. Okay. Don't you think, Kena? Chief Gaara is right. You may still be a rookie, but I trust you to take this on alone. Ok. Oh, and you're gonna need Ronmar to get up there. That little beastie just loves to climb up high. Tak to je paráda. I'll help too. Just say the word, buddy. Okay, before you go, it's time for another lesson. The next essential for being a rider is combining. You can make lots of items to help in the field or during battle. Just select combine from the camp menu and mix several items together to create something new. Here, take this combo recipe and try making a potion. It shouldn't be too hard to find the ingredients. Tohle poťáky v Minecraftu. Let's go. You're gonna need to know about the quest board too. So meet me there when you're ready for your next lesson. Takže N je mapa, ne? Jo, zoom mapy, ok. A jako trochu něco jiného ještě. Jo, escape, aha. Combine, ok. Potion. Jako, jinak asi jako, bral bych z toho jako, asi spíš tu jako, nějaký to ponaučení, co ti třeba z lidí chcou, jako takhle spíš. Ale tak jestli je to jako pak jako konstruktivní kritik, tak bych to jako bral, jestli to je jako přímo jako hejt mířené na člověka, že to prostě se to má vykašlat a takhle. To je zase druhá věc, to je prostě taky lidi prostě buď se ignorují nebo mažou, jo, ale když to smažeš, tak oni si myslí, že to furt baví, když to ignoruješ, tak možná je to lepší jako něco, nevím, záleží. Jasný, a já nechci dělat sidequesty, já chci main story, já nemám rád sidequesty. Afternoon třeba, dejme tomu. Co mi nezdá jako afternoon? To je afternoon? To je blbost. Jdem. To je zajímavé, se utopím.
Ty piče! Ty koky! To je parkourista! Čau čau! Ještě tak zdravím, pěkný podvečer nebo večer, nebo jestli tomu nadáváte už noc, já toto jako, já jako většinou mám jako noc až jako o půlnoci, takže asi tak. Lezeme dovnitř. My jsme tady sami. Co no? Ber to. Joink, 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 joink. To je bez zajímavého ještě. Hej, klid, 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 kamaráde. No tady nemůžu líst, jasný. Jaká jeskyně tady? Je vypukává. Vole, není být, já nechci fajtit. Já to neumím, my se mě dali na hubu, fajzli. Je tady něco bylo zajímavého, že jo? Tak ne, tak nic. Tak nic. Aj dole. To je jaká bedna. Já chcu. Aha, tam nemůžu skákat, co to je? Hop. Ty vole, svart. Svarta. Těžký. Jít, jít. No ta kamera je na prd. To jako, no ne, že ne. Jako nevím, co tady mám dělat. Nějak sprintovat? Takže to bude ještě rychlejší. Či? Pojď sem, tak si zafajtíme. Pojď sem, kdo to? Hajzl? Hajzl, pojď sem. Hajzl. Ale nefajtí, let's go. Dej mu. Bomby. Au. A počkej, já jsem si... What the fuck? OK, tak teď se právě chcípnul, to by se asi dít nemělo. Jako peaches, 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 dál bych si peaches. Jsem dlouho nejel peaches. To je snad, že třikrát umřu. Jsem dohrál videohru. Princezna. Jaj. Jak se nám jako to dělat jako? Vím jestli kde mám... Tady mám si něco najít, předpokládám. Možná tohle. Nebo ne? Já ne, já jsem Mária fakt hrál jen toho původního a tam taky vlastně byla princezna, ale... Ne, počkej, to bylo... Ne, tam chodil jen po těch dungeonech, já už si nejsem jistý, já jsem fakt jako Mária hrál naposledy fakt jako tak... 16 let zpátky jako. Bojím se, no mé, bojím se jaký jméno má, tyjo, já fakt nevím jako. Prostě... Super. kam tady valit? Je tady? On se tady. Počkejte, jsou nějaký krystaly, co to je, to jsou taky, dej to sem. Materiály. Ten stone. Nice. Počkej, já, no já, nechcem vajíco, aha. Dobrý, dobrý, jedeme, bomby, co máš, power. Jdeme ho zbít. Už jsou dobrý bomby.
co? Jaký meme? Jsem zmatený. Já jsem Mariana nikdy nehrál. No jako jo, ale... Ty novější se nehrál vůbec. Mezadně na to ani nesledoval, nic takovýho moc. Já jsem bez konzola, já jsem začínal na Noťasu, já jsem hrál Warcrafta 3, jestli znáte vůbecí. Počkej, potřebujte mi, jo, tady chcípnu. Pičo, to prosa, přijdu sem, na sebe zatknu, na mě. Počkej, ne to, to ten děda, co dělá, počkej. Kidnapujem děste, jo ty kokos, dostal na hlavu. Počkej, jaký děda, já jsem zmatený jak lesní včela. Ubojte mi rodě. Dostal na kokos. A nechci modrý vajco. Tak jo.